V mladoboleslavské restauraci, která sídlí v Železné ulici, se koná prodejní výstava fotografií pod záštitou honorárního konzula Nepálu v České republice. Mediálním partnerem je První boleslavská televize. Samotná vernisáž obsahovala zajímavé povídání o Nepálu a připraven byl také film. Výstava obsahuje 62 fotografií, které jsou, řekněme, zhruba rovnoměrně rozděleny mezi fotografie z Himalájí, tedy z hor, mezi fotografie běžných nepálských lidí ve vesničkách, v jejich běžném životním prostředí a mezi fotografie architektury. Naše občanské sdružení, které se jmenuje Namaste Nepál, je určeno na pomáhání Nepálu. Nepál patří mezi jednu z nejchudších zemí světa a z tohoto důvodu je nás asi 30 dobrovolníků, kteří jsme se rozhodli pomáhat zejména teda nepálským ženám a dětem, protože nemají dobrý přístup ke vzdělání a žijí v dost velké chudobě. Jedním z našich hlavních projektů je vzdělání pro Nepál. V jehož rámci jednak stavíme školy, jednak pořádáme kurzy čtení a psaní pro dospělé Nepálce a také posíláme dobrovolníky na výuku angličtiny do nepálských škol. Dalším projektem je Úsměv z Nepálu. Jedná se o adopci dětí na dálku. V neposlední řadě sdružení posílá dobrovolníky, především lékaře, do nepálské nemocnice. I velmi potřebné školy se tu díky české pomoci daří vybudovat. Tam máme vlastně nepálskou spolupracující organizaci a vlastně ta zajišťuje veškerý servis. My v podstatě jim akorát říkáme, co by se nám líbilo, jak si myslíme, že by to mělo fungovat a myslím si, že není žádný problém. Velice to funguje bez problémů. Kolik právě těchto škol se podařilo takhle vybudovat, anebo kolik jich v plánu máte ještě vybudovat? No, jak to bylo zmíněné při prezentaci, zhruba 20 škol ta nepálská strana zrealizovala, přičemž na většině z nich jsme se podíleli jak finančně, tak potom nějakým způsobem třeba tam posíláme dobrovolníky. A v plánu jsou rozpracované další. Je to otázka jenom financí, kolik se podaří sehnat a jací sponzoři se nadchnou pro tu samou činnost, jako jsme se nadchli my. Výstava v Mladé Boleslavi potrvá měsíc. Fotografii si každý může odnést domů. Stačí finančně přispět na pomoc Nepálu.